Einzelzeiten in die letzte Runde. Ivancic wurde noch abgebunden. Das wird das Rundenteam ganz hinten reingezogen, aber Jiří Zíta. Samozřejmě i Jakub Valkovič má hodně velký zásah do nejenom české ploché dráhy, ale vzhledem k tomu, že tento přenos sledují samozřejmě i na Slovensku a je to vlastně druhý nejlepší slovenský závodník po Martinu Vaculíkovi, tak samozřejmě bude je zajímat i výkon Jakuba Valkoviče. Pojďme na start té druhé jízdy třetí skupiny. A my budeme samozřejmě nejvíce sledovat jezdce se žlutou přilbou, kterým je Daniel Klíma. Daniel Klíma se zatím protáhl na třetí místo, druhý před ním je Adam Ellis a když se podíváme do čela, kdo by mohl být na tom prvním místě, tak tím je Matic Ivačič. To je takové trošičku jiné pořadí, než bylo v té první jízdě. Pro nás je velice důležité, že Dan Klíma je zatím na tom třetím místě, ale ještě zkouší na Adama Ellise se dotáhnout a že by vybojoval ještě o nějaký ten bodíček více. Příliš moc to nezajímá v čele jedoucího Matice Ivačiče. Ten si jede pro 5 bodů a v první jízdě měl body 3, tudíž s 8 body by už mohl pomýšlet na postup do další fáze tohoto závodu. Teď si Dan Klíma ještě v nájezdu do posledního kola bude muset hájit svoji pozici, protože za ním útočí Jamon Lindsay, který vyhrál tu první jízdu, takže je to závodník, kterému se na začátku příliš vedlo a Dan Klíma se příliš zbytečně ohlíží za svá záda, zda mu to vyjde udržet tu pozici a vypadá to v tuto chvíli